Zdravím z Maďarska. Jsem kousek od Balatonu a vydal jsem se na rozhlednu. Po delší době se jdeme podívat na rozhlednu. Ach jo, prej, že to je mírně do kopce. Zatím krpál jako blázen. Jášku, oni fakt nelhali, vidím vodu. A ještě musíme vylízt vejš. Kurňa, to jsou pěšinky. Tady bych se vůbec nedivil, kdyby na mě vyskočil nějaký lesní muž. Dobrý krpál. Ale jsme tady skoro. Už vidím věžičku. Ty brďo, dobrý. Zajímavý. A rozhledna má taky dvoje schody, jedny nahoru, jedny dolů. Jenom to tady není označený, který se který. Celkem dost zajímavý, ale je tady provoz jak na Václaváky. No már mindjárt le is érünk. Hezky, jsem nahoře. Tamhle vidím parkoviště. Kousek od toho mám zaparkovaný auto. Výhod na Balaton. Ale jenom na kousek. Nevím, jestli to tam je vidět. V dálce ruský kolo, řekl bych, že to je Kestély, nebo Keštély, či jak se to čte. Už sem jdou nějaký další, dokonce Rikki, nem mersz följönni, akkor nem menjünk följebb. Biztos? Ja. Ta rozhledna vypadá fakt zajímavě. Jak jsem říkal, vedou tu teda dvoje schody, jedny nahoru, jedny dolů, ale pro některé návštěvníky to evidentně bylo velice těžké pochopit, že jsou jednosměrný. Nic, pustíme se dolů teda. Rozhledna je celá dřevěná, je to docela fakt zajímavá stavba. A tady se jim to poněkud rozpadá už. Tak ještě doufám, že to vydrží a že to se mnou nespadne. Tady se to rozpadá taky ten sloup nebo podpěra.